Pulhary neboli Pulgáry, jihomoravská obec v Mikulovské vinařské podoblasti. I zde je dodržována tradice krojovaných hodů, kdy chasa chodí po obci, tančí a zpívá. Chasa z Bulhar si opravdu průvod maximálně užila. Zastihli jsme je v ulicích a trochu je vyspovídali. Hody v Bulharech trvají jeden den, s tím, že začínáme ráno v 9 mši v kostele, potom se jde ke starostovi, kde probíhá předání stárkovského práva a poté pokračujeme průvod obcí a zvaním lidí na odpolední a večerní zábavu. Jak vás lidé přijímají v obci? Lidé nás přijímají, musím říct, kladně, takže jsme rádi, podporují nás a hody probíhají každý rok líp a líp. Jaké jsou povinnosti stárka během celého roku? Během celého roku je potřeba, aby ta chasa se dala nějak dohromady, aby se naučili to, co někteří neumí, z tanců, z verbuňku, poté zařídit muziku, zařídit, aby se mělo kam jet pro máju, spojení máje. Jaké jsou povinnosti stárky během celého roku? Tak také učíme tancovat holky, aby uměly, pokud dojdou nějaké nové k nám do chasy. A potom se celý týden před hodama chystá různá výzdoba kulturáku a hlavně u nás placu venku, protože tyto hody budou probíhat na venkovním place. Do příprav hodů se zapojují i děti. Jaký měli důležitý úkol? Jak pak se jmenuješ? Adéla. Co speciálního si pomáhala vyrábět pro chasu? Pomáhala jsem jim vyrábět z krepového papíru hady. Tanec, zpěv, muzika, víno a v horkém 30-stupňovém hodovém dni i voda. Nebo se snad mýlím? Co zajímavého jste dneska zažili při obchůzce? Borovičku, ta byla hodně zajímavá. Ta nám dala zabrat. Tančilo se po ní dobře? No úplně nejlíp, jak to šlo. Bylo nám prozrazeno, že jste nejlepší taneční pár. Jaký tanec máte nejradši? Asi polku, normálně obyč. A vy? Valčík. Můžete nám kousek zatančit? V rámci programu máte připravený i taneček s rodiči? Jo, rodiče vezmeme na tančení polku, valčík, vrtěnou. Naše rodiče rádi tančí, takže to bude úplně super, úplně se na to těšíme. Horký letní den v krojích je náročný zejména pro děvčata, ale samozřejmě i pro chlapce. Ta výdrž je důkazem lásky k tradici jihomoravských obcí, tradici krojovaných hodů, která je předávána z generace na generaci. Rád bych ještě poděkoval rodičům stárek, stárků, kteří nám po dobu průvodu připravují občerstvení a podporují nás v celých těch hodech.